Tento trenažér je určený pro mého syna Lukáše, kterému je 12 let a právě je teďka momentálně ještě ve škole na prodlouženém vyučování, takže tady u předání nemohl s náma být. Lukášek trpí od narození dětskou mozkovou brnou, trpí epilepsií a dalšími přidruženými onemocněními, takže pohyb je pro něho strašně důležitý. Ať už pohyb o berlích, protože se nám podařilo díky operaci postavit na berličky. Lukáše je rehabilitace hodně důležitá z toho důvodu, že se postavil berlím a potřebuje zpevňovat tělo, potřebuje zdokonalovat chůzi. A právě díky tomuhle trenažéru může makat doma. Vzhledem k tomu, jaká je situace, tak se na běžné rehabilitace moc nedostaneme, takže musíme cvičit doma. Moc chceme poděkovat firmě AKA, která nám tento trenažér přivezla, protože to nebylo úplně snadné ho dostat až k nám do patra. Všem lidem, kteří se na tenhle trenažér složili, kteří přispěli, chceme velmi poděkovat, protože bez nich bychom si tenhle trenažér nikdy nemohli pořídit.